Letecké muzeum v Kunovicích. Před námi letadlo Avia, vrtulník MiG. MiG-21, Suchoj, vzadu Ilyushin 14, zde prototyp z Kunovic XL610M, zde turbolet. Některé letadla je možné navštívit uvnitř, které můžete zhlédnout zvenku. A pokud chcete, můžete se vedle na letišti slítnout anebo si objednat tandemový seskok. Kunovice, východní Morava. A zde vidíte spadající výsadkáře. Letecké muzeum v Kunovicích.